Ke sledování tohoto pořadu vás zve Athens, výrobce moderních inkontinenčních pomůcek. Stáří je příliš často vnímáno jako smutná etapa života. Podle statistik se 50% lidí stáří sice nebojí, ale ani se na něj netěší. To je škoda. Každá část života má svoji krásu. Uměli bychom najít definici stáří? Dnes se o to pokusíme. Člověk stárne vlastně od chvíle, kdy se narodí, protože proces stárnutí začíná vlastně od samého zrodu. Stáří jako takový je velmi individuální proces. Od těch 65 až 70 už se bere ten věk, kdy začínáme stárnout, a kolem těch 70 už prakticky u každého člověka najdeme nějaké rysy stárnutí. To hodně závisí asi i trošku na duševní stránce toho člověka a hodně na tom, jak se ten člověk cítí. Oceánograf Jacques-Yves Cousteau se potápěl do 80. Astronaut John Glenn vyletěl do vesmíru ve svých 77 letech. Ruská prima balerína Maja Plisecká excelovala na jevišti do své 70. A prosím, japonský horolezec Yuichiro Miura zdolal vrchol Mount Everestu v 75 letech. Tak tahle čtyřka se stáří rozhodně nezalekla. Jak jsme na tom my? Bojím se nemohoucnosti. Toho, že člověk jako zůstane sám a vlastně mu nic jiného nezbývá, než stárnout. Myslím si, že to k životu patří. Záleží na tom, jak to prožiješ. Jestli máš koníčky, jestli se umíš bavit, jestli máš vedle sebe partnera, který tě podrží. Takže nebojím. Protože se bojím, že mě to mohlo připravit o vztah. To, že se budou naskýtat jako atraktivnější sokyně. To se moc nebojím, protože mám docela vzor ve své mamince a babičce. Vím, že se dožili docela vysokého věku a prožívají to celkem statečně a užívají si toho života až do posledního doušku, takže ani ne. Můj otec je v 70 čipera, že já mu mohu někdy závidět, takže já se stářím nebojím. Já teda vůbec nad stárnutím nepřemýšlím. Nebojím se stárnutí ani stáří. Bojím se nemohoucnosti a závislosti na okolí. Více než smrti se bojíme samoty a nemohoucnosti. Proti stáří bojovat nemůžeme, to prostě je taková spravedlnost, jedna z mála na světě, že když se toho dožijeme, tak zestárneme, to bych řekl, že s tím se bojovat nedá. Všeobecně platí, že čím aktivnější život máme v tom produktivním věku a čím více nazbíráme koníčku a aktivit, které nám můžou přetrvat potom do toho seniorského věku, kdy odcházíme do důchodu a přece jenom ztrácíme některé ty náplně životní, tak tím lépe. V zásadě platí jedna věc. Stáří samo o sobě není nemoc. Zrovna tak, jak si ke stáří nepatří smutek, nepatří tam deprese, nepatří tam ani to, že bychom si nepamatovali nebo že bychom nebyli schopni zvládnout věci jaksi mentálně, které jsme zvládali dřív. To není jaksi průběh stárnutí normální. Stáří sice není samo o sobě chorobným stavem, v jeho průběhu ovšem přibývá nemocných a lidí trpících současně větším počtem různých nemocí. Změny se projevují na celém těle, od pohybového systému po vylučovací soustavu. Zhoršuje se zrak i sluch. U některých starších lidí se dále projevuje demence, závažná mozková choroba způsobená degenerativními změnami v mozkové tkáni. Nejčastější formou demence je Alzheimerova choroba. Dnes se pokoušíme o vymezení hranic pojmu stáří. Prima, srovnáme lidské reflexy v průběhu života. Pozvali jsme si do studia 3 muže a 3 ženy ve věku od 6 do 80 let. V pokusu jsme si vybrali nejrozšířenější počítačovou hru na světě, dnes už seniorku mezi hrami, jmenuje se Tetris. Její princip je založený na skládání náhodně generovaných objektů. Není nijak náročná na strategii, vyžaduje však postřeh a rychlé reakce. Každého hráče jsme 5 minut nechali hrát a získané body jsme zaokrouhlili a zanesli do grafu.
Přiznáváme, že výsledek nás trochu překvapil. Alespoň podle tohoto primitivního pokusu je křivka našeho postřehu v průběhu života tvarovaná takto. Říkejte si o dětech posedlých počítačovými hrami, co chcete. Alespoň podle nás je to však jasné. Nejlepší hráči jsme v produktivním věku. Pro samotného člověka, který ten problém má, tak si myslím, že to může být hodně, je to intimní prostě věc, může to být pro něj nepříjemné. Nezřídka to vede k tomu, že ti lidé se jaksi izolují od společnosti, obávají se vycházet ven, aby prostě nebyli znečištění, aby třeba nepáchli. Může to vést i k docela závažným duševním poruchám. V dnešní době si myslím, že absolutně není prostor pro žádná tabu, protože inkontinence, vlastně samovolný únik moči se dá dnes již vyřešit naprosto diskrétně a komfortně tak, že ty psychologické problémy s tím vlastně nemusí ani být spjaty. V téhle oblasti, pokud prostě se odstraní také ty bariéry, stud a to, že to téma je tabuizované, tak i v tom existuje spousta jaksi pomůcek, který jim usnadní prostě život a je to prostě radost. V každé době žili staří a dokonce i velmi staří lidé, to je jasné. Bylo jich ovšem velmi málo. Lidé předčasně umírali na infekční choroby a úrazy, jiní se nedožili svého vlastního stáří následkem hladomorů a válek. V renesanci se oblibě těšilo dělení lidského života na 10 sedmiletých cyklů, čímž bylo v konečném součtu dosaženo požehnaného věku 70 let. Stáří bylo ctěno a respektováno, ale také vnímáno coby synonymum marnosti, strádání, nemocí a bolesti. Dnešní medicína nám život výrazně prodloužila, ale je jenom na nás, jestli stáří budou i dnes definovat slova plná zmaru. Při našem pátrání po definici stáří jsme si pomohli stanoviskem Mezinárodní zdravotnické organizace, podle kterého se stáří dělí na 3 stádia. Počínající stáří 60 až 74 let, vlastní stáří 75 až 89 let a dlouhověkost 90 let a více. U člověka dále rozlišujeme kalendářní neboli chronologický věk, ten je dán rokem narození člověka. Potom funkční věk, ten odpovídá skutečnému funkčnímu potenciálu člověka, který se nemusí shodovat s věkem kalendářním. U tohoto pojmu tedy jde o naši schopnost fungovat. Existují 90letí lidé s nízkým funkčním věkem a také 40tníci z hlediska funkčního kmeti. Poslední pojem, u kterého bychom se dnes pozastavili, je subjektivní věk. Vyjadřuje, jak se starý člověk sám cítí. Stárnutí se sice dá definovat jako životní etapa, konečná, která končí smrtí, ale délka jejího trvání, její průběh, jak si už tak snadné definovat není. Inkontinence jako samovolný únik moči není samozřejmě jenom projevem stáří, ale v našem zařízení se setkáváme s inkontinencí zejména u starých lidí. Ale inkontinence prostě je projev spojený zejména i třeba s nějakým somatickým onemocněním. Medicína a výrobci asistenčních pomůcek nám zvyšují délku i kvalitu života. Přesto tu jedinou platnou definici stáří vytváříme sami, tím, jak žijeme a zda máme chuť a sílu prožít i poslední etapu našeho života naplno. Ke sledování tohoto pořadu vás zve Attens, výrobce moderních inkontinenčních pomůcek.